Takže čau lidi z Reaskivix a vítám už Let's Play. Tentokrát zase ze hry Minecraft a říkáte si, kde to jsem? Kde to jsem? No, jsme na serveru Game Team. Jsme na serveru Game Team, to vidíte, kde to ukázat. Jsme prostě na serveru Game Team, budete to muset uvěřit. Máme tady Skywars, vidíte tady náš Prometheus. Vidíte? Cože? On je novej. Homeno Home? No tak budeme zase hrát nový Prometheus, už se na to zase moc těším. Doufám, že si zase užijem, no. Jej, to... Tak to jsem se měl podívat, no. Už předem. Tak jo. Dobrý. Tak jdeme luby. Tak chtěl jsem vám říct o nový sérii, která bude taková postranní série, protože já počkám počkám, až vyjde 1.8. A zatím bude tady ta série, a až vyjde 1.8, tak bude nová série z Minecraftu, single playeru 0.0. Série 0.1. Série 0. Takže tady máme slova. Start. Pojďte do arény do slova 4. Už ho udělali, dobré. Water, sun. Dáme build lave. Určitě mě tady nikdo nezná, to vím. A tak, prostě tady budeme hrát různý servery, slova, Classic, Economy. Classic a Economy ne, Creative, Skyblock, Skywars, Prometheus, ten bude normální, Wolfcraft ne, Creative taky bych nedal, Massacre, ten budeme určitě, potom třeba parkour, minihry, no tak tam je pár těch, co, hide and seek, survival games a zombíka ne. Tak my se třeba ukážeme, jak trolím parkour. Třeba vidíte, jsme na parkouru, tamhle má parkour, nevím, proč se to jmenuje parkour, když to je parkour. Ale to je jedno, jo, nějakou holku, to je Neville, jako My Little Pony, tady je Nyan Cat, to vám hnedka můžu pustit. Zátoka, doufám, že tady nepřišly nějaký nový. Ne, jenom bažina a tam ty nějaký ještě, tak my půjdeme na Nyan Cat a já vám ho pustím, tak vidíte šejka, vidíte klíč od podzemka, vidíte, mám 3. podzemí, zkusím, no, jsem mrtvej, no, tak nic, dáme YouTube, tak dáme si zase něco na 20 minut, třeba víc, jo, tohle, dáme YouTube a Nyan Cat, tam je to 10hodinový. Tak. Doufám, že to dobře slyšíte. Já to dám ale trošku potichu. Někdo mi zaspíše. Co tam bylo? Tvým úkolem je vyskákat na Nyan Cat. To bylo dobré. Nebo holka to byla. Hop.
Počkej. El stupido. Se nějak sekla klávesnice. Já tohle nahrávám hodně předtím, takže jestli to teďka vidíte třeba 6.2., no tak to není pravda. Nebo já to vydám 6.2., takže jestli to vidíte 6.2. na YouTube, no tak jsem to vydal, ale natočil jsem to dřív. Takže jarní prázdniny budu mít hodně. U mě je jako 1. února. Teda kecám. Prostě, počkej, já se podívám. U mě je... Jo, už to vidím. U mě je z 4. února. Do prčic se mi spadl. To vždycky spadnu. Hop, hop, hop. Hop, hop. Bum, bum. Tyjo, to jsem letěl. Tady to jsem pořád viděl. Dum. To je jumper. Taky jsem tady vypko, koukejte. Vip. Jum. Vidíte Vip Jumper. A je ten film v angličtině, češtině nebo s českými titulkami. Tady píšou blázni. Kromě Latyho. Angry Birds. Jaká? Pálejáve. A můžeme si to nechat. Jaký Angry Birds? Hej! Ti to poslalo. Angry Birds je VIP. Ne. No ještě že ne. No, stejně já jsem VIP. Napíšu je. Ale kde to je? Kde je ten parkour? Budu psát v češtině. Parkour. Angry Birds. Tyjo, to fakt nevím. To je to samo. Tak se podívám sem. Je tady. Co kecaj? To bylo dobrý, jak sám chodím. Co nevstupí jen pro VIP. No, tak já jsem VIP. Roční obsody. Co to je? Hop. Už mě to štve. Třeba tam dáme kopu dál. Písničku. Ne. Kradu dál.
kradu dál. Já kradu dál. Já kradu dál. Sběrnu svou. To chcete dalšího. Ještě to skvělý celé. Počkej. User in your channel started. Ty 3 rekordy, ty jsou fakt nenápadný. Ale já kradu dál. Svoje železo držím v rukou. Já kradu dál. Hru na to. V Minecraftu za tebou, jo, 7 mě vypadlo text. Já kradu dál. Sběrnu svou. Kradu dál za tebou. Asi vedeme se tady nějakou písničku. Třeba. Čekej, já se podívám na nějakou, co mám v kompu. Super písničku. Jo, můžu vám pustit, jak jsem natáčel. Nevím, co bych měl pustit. No, prostě nic. Budeme skákat. Hop. Asi na ten strom, že jo? Jak se máme dostat tam? Je to musíme všechno přeskákat. Tak to bude lehký. Jestli můžeme došáhnout i na tu holí. Hop. Hop. Jo. Jsem jumper. Ují. Bum. Tyjo, jump. Kolik to je bloků? Teďka jsem neměl dávat escape. Teda, jo, escape. Hop. A shift. Hop. To dokáže jenom super jumper tady. Wow! Wowky, mňauky. To neplatí. No, píšou tady parkour, vidíte. Parkour všude. Parkour. Parkour. A parkour. A parkour. A ještě jednou parkour. Bum. Hop. Jo, co je tady? Je, podvádítko. Hop. Hej, podvádítko. To nenapadlo. To určitě nenapadlo, že můžeme takhle podvádět. Hop. Určitě jo. Určitě nemůžou být tak blbý. Určitě ne. Určitě jsou dobrý. Ty to zastvořil, nechci mluvit jako blbec. Hop. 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 Takže dávejte pozor, když tady spadnete. Teďka jsem vám ukázal cestu. Takže když spadnete tam, právě tamhle, toho plotu hezkýho, tak můžete takhle spadnout, takhle si to obejdete shiftem, takhle skoknete na tenhle blok a skočíte. Jestli jste dobrý jumper. Hop! Jak to, že padám? Jo, to musím dát na jednu tu. Bum, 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 krádu dál. Svůj krumpáč držím v rukou. A kradu dál. Sběrnu svou. Už mě to nebaví. A kradu dál. Tak vidíte, takhle budeme trolley jumping. Aspoň vidíte, jak skáču. Jestli jste viděli kopírované mapy, no tak ty budou, protože tam jsem strašně podváděl, tak tady. Tak proto já je asi udělám znova, teďka se rozeběhnu a skočím. Jo, tak jsme zase tady po miliardu letech. Teď jsem a teď tam! Co? Tak to Paleave, to jdu radši na Angry Birds.
to nevadí, tak jsme měli jít zas tam. Jo, je to pro VIP tady ty parkoury, takže jestli chcete, ne, tak si kupte VIP. Tak Monty, co to je? Wow! Cože to tady není dodělaný. Hop. To by bylo zlý, kdyby to nebylo dodělaný. Jo, ono mě to porne sem. Jo, já musím po těch plotech a tady. Jo, už chápu. Už chápu tady to. Už mě to nebaví, počkej, já jsem viděl, jak už dlouho natáčíme. 15 minut. Jsem předtím zkoušel, jestli mi půjde myš, tak jsem tam dal pár. V nahrávacím programu pár toho přiřadil, protože předtím jste mi neviděli. Takhle myš, teďka vidíte myš. Já ji jako viděl, ale vy jste ji neviděli. Ale to nevadí. Záleží na myši, záleží na hře. Ne? Není mu 14. Je, tebe je 11. A mě 14, jasné. Hele, nehádejte se. Nahrávám. Bude to ve videu. Mluvím jak blbé. Mluvím jak... Nevím, jak se jmenuje. Trollin. Ne Trollin. A ty co prorok? A ty si co prorok? Jej. Jej. Tady jsou blbci úplně na tomhle se. Pořád tady nadávají a tady. Maxi! Jo, zavolám svýho psa. Hajde ke mně. Teďka můžete slyšet, jak se jmenuje. Hustý. Existuje doopravdy to město Lucisa. Angry Birds a ostrovy. Fuj. Tohle je Angry Birds, jo? To je Troll i Birds. Hej! Co jste sem nedali? Jo, jsem tu. Tamhle je slepička. Ty, to udělali asi. Ne, tady tam jestli to dělali, no tak to jim netrvalo moc dlouho. Ty jo, jak udělali ty nový kostky z ledu, no tak tady můžou dávat do prčic všude led. No, teďka jsme to nepovedli za miliarda. Jej! No, tohle říkám už dlouho. To říkám i ve škole. Jej, zas mi to chodí samo. Jej, zas mi to chodí samo. Jej, zas mi to chodí samo. A dokonce to i skáče samo. Dokonce to i skáče samo. No. Kolik tam? No, už jsem tam skoro byl. Jej, proč mi to musí skákat samo? Dobré. Jo, už to neskáče? Jo, neskáče, už můžu. Normálně. Paleave. Tak tady jste mohli vidět takovou otázku, třeba parkour se jí budeme. Vidíte? Teďka to sam chodí. Já nedržím vůbec nic. Vidíte, můžu se jí udusit. To je normální. No, a jak se dostanu. Jej! Tohle video asi nevydám, protože... Jak se dostanu na lobby? Do prčic. Zase tam neudělala ten bla. Jo, tady je. Hodnost. Jumper, super jumper, profi jumper, extra jumper, app, legend jumper, jumpmeister, VIP jumper dosáhnete při koupě VIP. Nové VIP účetnosti. VIP na 20 dní.
připojení do plného serveru, set point, klikněte na cedulku, si uložíte save, bla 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 bla. Jo, tady jsou informace. Mapa. Co je? Nesměj se Jumper. Seš. Také jméno směješ než trochu Ondráš. Počkejte, já to teďka s ním ukončím. Tak jsem to zpátky, prostě si začal. A pořád mi nadával. Fuj, tvé jméno je hnusný, mám lepší. Jasně, TNT něco. Kdo si myslí, že moje jméno je hnusný, no tak ať to napíše do popisku. Protože mě takhle nasral. Naštval. Jestli jste slyšeli nějaký jiný slovo, no tak to máte blbý, ale já jsem řekl naštval. A South, tam jsem už Derat, tady jsem ještě nebyl. Jo, tohle je masakr. Co to je? Kde to jsem? Kde to jsem? Jo, teď tohle. Tam lítací hráč. Uí. Kudy? Tudy. Ne, tu nikdo není. Tak teď tudy. To jo, oni ho udělali nový, ne? On byl novej. Wow. Adam. Těch je hodně. Oni chtějí všichni. Bum. Ale zabil jsem ho. To je zase dobrý. Nastavení. Zprávy o killing spree, zapnuto killing spreetem. Zprávy o zabití hráčů, zapnuto. Zprávy o připojení na server, join message. Jo. Jdem. Tak jdem dolů. Ne, tudy nahoru. Někdy jsem to byl. Tudy dolů. Takže se uvidíme příště a ne, jsem nechtěl. Tak jo, zahrajeme si ještě jednu hru. Varezák. Steve. Varezák. Vlastně Steve. Počkej, Steve. Tak, tady to jsem ukončil. Mi to samo chodí. Uvidíme se příště. Uvidíme se prostě příště a lobby. A uvidíme se příště a čau.